75. výročí osvobození Československa si připomněli v Hrobčicích na Teplicku a přilehlých obcích, kde došlo k položení věnců za účasti starostky Jany Syslové i historických nadšenců z Bíliny. Uctili jsme vlastně výročí 75 let od konce druhé světové války u všech našich čtyřech pomníků padlým, takže v obcích Hrobčice, Mirošovice, Razice a Mukov. Samo o sobě výročí 75 let je úžasné číslo, takže jsme se rozhodli trošku vylepšit tento pietní akt a přizvali jsme dobové nebo historické artefakty k tomu. Takže jsme rádi, že přijali pozvání a že nám pomohli naší akci vylepšit. Osvobození Československa od německých okupantů bylo v roce 1945 jednou z posledních událostí druhé světové války. Tak přes 75 lety přesně na tomto území postupovaly sovětská vojska směrem na Prahu, de facto už z Berlína. A my tady jsme proto, aby jsme se tady připomněli padlé sovětské vojáky a spojenecké letce, kteří položili životy za naši svobodu a za to, aby jsme dneska mohli žít tak, jak žijeme. Pietní akt nám dal vzpomenout na významné výročí, které sebou neslo velké utrpení. A jak řekla starostka Hrobčic Jana Syslová, události druhé světové války a hrdiny schopné položit život za vlast a svobodu je nutné si stále připomínat.